Ježíšák. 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 Ano, v Betlému. Já nevím. Betlémě? Betlémě. Betlémě. Nevím. Nebyl Ježíšek. Na kříži. Na nebi. Malinkatej. Malinký. Červený a bílý oblečení. Je hodně malý, má slidilta a má jeden velký pytel a ve tom nosí dálte. Škvrt mi řekl takovej dědula. Plášť. Červený, ne a bílej. A prostě takový to oblečení, takový to sváteční. Zázky. Lego. Tady to ledo, ale by to byl modlej lipčíš a bylo by to samý. A byl by to tlej malintnur, to je modlej. A má vezna tu odl, aula. A Ježíšek nenosí zvířátka. Bude mít mořský akvárno, by potřeboval korály. Hasičskej skútu a vysílačku. A co bys chtěla vypřenat bráchovi? Malou stanici, aby jsme se o ní o mojí velkou neplali. Nový počítač. Táta si váčte knižte, ale mami to nevím. Sluchátka, táta nemá sluchátka. A maminka? Nemá. Děkujeme za sebou, mami. Náš kanál objeví, lejte tady vlahu nebo tady podvede. Teď se koukněte na tohle video. Teď se koukněte sem.